Mějme tu pohled na počítač Commodore VIC 20. Počítač proslulý svými 22 znaky na řádek. K tomuto počítači je připojeno několik málo periferií, megakart, která poskytuje především rozšíření paměti RAM, nějaký zabudovaný software, SD tuiek, čtečka SD karet. A tato věc je bezdrátový komodorácký Wi-Fi modem. Využijeme dobrodění těchto periferií a natáhneme do své rozšířené paměti terminál, který ku podivu umí zobrazovat 40 znaků na řádek, tak jako pozdější počítač od Commodoru, Commodore 64. Modem svítí modře, to znamená, že je zapnutý. Aktivita nesvítí. Na VIC 20 se tento modem připuje rychlostí 2400 V. Přenastavíme si tedy rychlost na požadovanou. Sériový. A nyní jsme uvnitř terminálu. Modem se ovládá, jako to modemy obvykle dělají, AT příkazy. AT stringver je příkaz, který má vypsat verzi firmwareu internetového modemu. Vidíme, že řetězec, který se nám vypsal, není v tomto terminálu čitelný. Terminál je totiž v komodorovském PETSky a kódování znaků neodpovídá standardnímu ASCI. Takže s tím má se zobrazováním trochu problém. Lépe by to mělo být vidět v ASCI terminálu, třeba na Commodore 64, protože o ASCI terminálu pro VIC 20 já nevím. Nyní se díváme na Commodore 64. Tady jsou periferie prakticky shrnuty do jediné ultimátní kartridže, která nahrazuje disketovou jednotku, poskytuje USBčka, poskytuje Ethernet, připojení emulovaného kazeťáku a je to i jiný typ internetového modemu. Který nám teď signalizuje, že není připojen k žádnému routeru. Tady máme oba modemy, jak s displejem, tak bez displeje. Oba se ovládají AT příkazy, pomocí kterých si člověk vybere server, na který se chce připojit, a port, ke kterému se chce připojit. A může nastavovat další vlastnosti modemu. Chová se jako obyčejný komodorácký modem připojený k user portu. Tento malý zázrak techniky je designový skvost, je v krabičce ne 3D tištěné, ale z normálního vstřikovaného ABS plastu. Některé modemy se prodávají bez krabiček a dají se k nim pak dodatečně pořídit 3D tištěné krabičky různých barev, bílé, černé, samozřejmě i modré, oranžové a jiné.